V Rožnově vyroste ještě letos nový psí útulek. Stát bude na místě toho nynějšího nad městem u cesty ve směru na Vidče. Stávající zařízení je za svou životností a hlavně ze strany hygieny byly velmi přísné podmínky, které říkali, že bude muset být uzavřen. Takže jsme řešili akutně problém, že je potřeba vyřešit nový útulek a velmi pozitivní a příjemné bylo, že se spojili obce mikroregionu, dali dohromady záměr a dali dohromady také prostředky a zažádali o dotace. Tu se získat podařilo. Obce založili společnost nazvanou Psí útulek Rožnovsko. Vznikne zázemí se 16 koci až pro 30 psů a nově i pro umístění 10 koček. V současné době tady máme 7 psů a jinak teď v poslední době se to střídá tak od těch 7 do 14. Není to tak, jak před těmi 3-4 lety, kdy tu bylo i 34 psů, které jsme museli dávat třeba po 3 do kocí. Nový útulek bude navíc fungovat jako takzvaná sociální firma. Práci nabídne dlouhodobě nezaměstnaným nebo zdravotně postiženým lidem. Vznikne celkem 2,1 přepočteného úvazku až pro 5 osob. Budou se podílet na jednoduchých pracech jako úklidu, případně nějakém chystání krmiva pro pejsky a kočičky. A tento provoz bude vlastně zajištěn pomocí pracovníků. Na starostu bude mít vedení firmy Psí útulek Rožnovsko. Vše bude mít pod dohledem veterinář. Vybudování útulku přijde na 8,5 milionů korun. Dotace z integrovaného regionálního operačního programu pokryje 4 miliony a 200 tisíc. 300 tisíci přispějí obce Rožnovská a zbytek dá z rozpočtu město Rožnov pod Radhoštěm.